Příští stanice Strašnická. Strašnická. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Strašnická. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Ve směru nemocnice Motol využijte náhradní tramvajovou dopravu. Terminal station. Please exit the train. In the direction of nemocnice Motol, please use the replacement tram service. Želivského. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiřího z Poděbrad je uzavřena. Dear passengers, the Jiřího z Poděbrad station is currently closed.